A teď ta fraška se státním pohřbem toho idiota. Prezident, všelijací hodnostáři z různých zemí a říká se, že účast přislíbil dokonce i papež. Bábež? Bábež? Co? Řekl jste bábež? Máte rýmu? Ano, bába, zachlazené plíce, bába, víte. Podávaj a černý pivo k ním. Já na počest kamaráda rakvičku tu s ním. Z osobních důvodů kráčel jsem v průvodu. Venkovský pohřeb není hrůzný. Doma to prý tušila, vždy přes míru dost pil. A možná tučná jelita snížila průtočil. Zas to měl rychlý, říkal pán z Biblí, že cesty k Bohu jsou tak různý. Jak na špitlní cestě lesly se v slunci žestě, řekli jsme tvojí duši ahoj, ahoj. Proléta kněze řízou, stoupala lední blízou, by to tu už nějak zvládnem neboj. Stejně nefér takhle rychle zavřít krám, když to neřek starý, tak to mohl říct aspoň nám. Měli jsme jet na liže, to nepůjde pakliže, teď bude brouzdat v jinejch plání. Jeho už nic nebolí a tomu může přát, svou smrtí zcela hrubě změnil věcí řád. Je to stejně divnej den, jak za tou rakví den, a hlavy v rozpasích se spání. Jak na špitovní cestě, lesly se v slunci žestě, řekli jsme tvojí duši ahoj, ahoj. Proléta kněze řízou, stoupala letní brýzou, je to tu už nějak zvládnem neboj. Vytomní cestě, lesly se v slunci žestě, řekli jsme tvojí duši ahoj, ahoj. Proléta kněze řízou, stoupala letní blízou, to tu už nás zvládnem neboj. No já jsem viděla váš pohřeb v televizi. Ano, jistě. Zúčastnil se ho i sám bábež. Zločinný transfer si tam mi sebral auto, ukradl šaty a potom ujel. Ale odporný člověk.